Tak, OK, takže vykroč. Jo, ten první krok zůstal dole. Ano, ano, výborně. Tak zase. Ano, ano, ano. Zastav. Ano. Jo, to byla dobrá reakce. Jste v tom nevydržel. Já nějaký mám. Já si mám počít. Tak, ještě jednou. 2, 3, 4. Jdeme? Můžeme se zase naklusat. Výborně, to byla výborná reakce. Taky hlavně už tam mnohem líp vydrží. Zase počkáme, až trošku povolí. Necháme na tom chvíli vydržet. Ano. Ano. 2, 3, 4, 5. Tak, naklušeme. Zase dopřejeme mu trošku. Ano, to bylo moc pěkný. Dopřejeme mu trošku aktivity dopředu. Aha, teď mě chytil normálně z pama. Úplně gentlemansky. Otevřela jsem a vůbec mě nestěl. Lokty, trošku by to nepropínej lokty. Tak, ano, ano. No tak, to, ne, to musí trošku pochopit, že tohle to není to, co po něm chceme. Ano. Ano. A změníme si směr, jo? Já ti dám ty pomlsky. Jenomže já furt jako doufám, že naším cílem reálným je prostě kůň, který chápe. Který prostě Ano. dělá věci, které se po něm chtějí, protože se po něm chtějí a protože ví, že tohle je to, co se po něm chce. Přesně tak, on si prostě musí vyzkoušet ty špatné varianty. Chybování je přirozená součást procesu učení. Jsem teď poučená, víš, tak jsem chytrá. Zase si vem, ano, kontakt na otěži, výborně. Ale teďka mu dopřeji trošku aktivity, jo? On se trošku rozvrkočil, takže se naklušeme. Ano, ano. Výborně, ano, jo, hezky se povolil. To asi není vidět na tom videu, ale hezky. Ano, ano. Už má docela lepší tu první reakci, že jakoby jde spíš dolů. Výborně. To je asi jedno. Zde se křivím já i půl. Tak. Teď se najdi zase místo na zastavení. Pro kameru to nejblbější, ne? To nevadí. Teď tam jsou stejně vidět jenom obrysy. Ano, 2, 3. Jo, je to maličko jiná situace tím, že to je na druhou ruku, takže mu zase dáme trošku šanci. Ano, ano. Trošku se srovnej, je to po druhém kruhu, zase seš vykřivená, on se křiví podle tebe. On teda pochopitelně se křiví napravo, protože ho tam тут očekává, jo, ale... Dobře. To je... Prostě naučím a budu podávat tou rukou, kterou mám. To je jako s bičem, prostě, jak to nebudu dělat. Tak, ano, ano. Bylo trošku pozdě. Co křivím sebe i koně, to fakt není dobře, že jo? Tak, nech ho povolit. Tak vykroč, vykroč. Ne, už ztratil svoji šanci. Ztratil svoji šanci, tohle to už je jiný požadavek. Jak na ní trval? Já jsem tam měla požadavek jemnou holedě. Já už to dělám. Takže už chápe, že začínáme to dostat. Tak. Jo, začínáme se dostat. Ano.
nevím, jestli něco bude vidět, ale... Tak, můžem. Já to dělám, já nechci jít. Ten bičík nebyl úplně Ne. Ne, on prostě musí pochopit, že teď po něm chceš tohle, teď po něm chceš tamto. Jako to. No. Holenima, ale prostě jenom se ho dotknout, neříkám, že bych to chtěla nějak perpetuovat. A tak já to jak ani nemyslím, ale on prostě se sám musí jakoby naučit rozlišit, že prostě to nemá smysl, aby se snažil stát s hlavou dole, když po něm chceš krok už. To jako je bezvýznamný. Zastavíme, to už je hodně kroků. Tak. A ještě poval. A jestli to bude něco vidět. Poval. To už je dlouho. Jsi si udělal pěknou pověru, co? Tak, ano. Ještě jednou. Necháme ho ještě jednou povolit. No. Tak a vyklušeme. Narovnej se. Tak, rozevři žebra, zvětši se, ano. Přesedni. Tak. Udržuj kontakt, Beto. Narovnej se, břicho dopředu. Vnitřní rameno dozadu maličku. Srovnej se trošku líp po tom kruhu. Ano. No, teďka nás nám vzteká. To není to. Ano. Jo, teď jsem ocenila jenom to, že se přestalo vztekat. Jako není to úplně extra to, ale... Tak, ještě naklušem. Ano. Tak a teďka zase vykroč. Ano, výborně, ano. A zastav. Ano. Jo. My chceme tohle, aby byla jeho první reakce do zastavení. Budeme to chtít trošku víc a teďka nám to stačí zatím. A udělej 2-3 kroky, ne víc. A znova zastav. Něco se děje. Arabská hlava. Jdeme. Ano. Jo. Nemá smysl si přidělávat problémy, když o tom víš. Ano. Není úplně optimum, ale je to pořád lepší, než když celá ta linie byla vyvrácená nahoru, jo? Teď nebyla jsem plně na tom kontaktu, na kterém jsem měla. Co bych čekala. Teďka nám trošku z toho uhýbá, ale nic se neděje. Tak, můžeme zase zastavit. Dáme mu šanci 1, 2. Ano. Myslím, že už je to počítání. Že jako 1, 2. Ano. 2, 3, 4, 5, 6. A vykročíme. A trošku zkus požádat o aktivnější krok. Takže se ho srovnej maličko. Já myslím, že pomalej krok. No. On teďka se, jo, on se kroutí, no. Jo, mi padne ruka brzo. Tak. On se kroutí, nic se neděje. Naklusej. Trošku to, ano, trošku tu. Ano. Jo. Když on jako úplně čumí, co kde lítá, tak to můžeš vyřešit trošku větší aktivitou. A zastavení... Ano, výborně, to byla moc dobrá reakce.
Ještě v tom chvíli vytrvej. Ano. Lokty nepropínej. Nech ho ještě maličko povolit. Ano, ano. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobrý. Tak jo, já bych možná dneska skončila. Žádný jackpot? Jo, dáme mu, ale dej mu nějaký jednoduchý cvik. Nějaký toxický, já už nevím. Rudy, touch, hej. Touch. Výborně. No, Rudy, touch. teď tam nevidím nic. Pořádně. Dopnul se, ale pryč. Tak. Tak.